Ahoj děti, podíváme se na stránku, která je nadepsaná prázdným trojuhelníkem a otevřeme si první cvičení. Přečteme si zadání, a nepřečteme. Tenhle obrázek neznám. Matýsek ho drží v ruce a na velkém piktogramu mi ho vysvětluje. Takže jak to mám pochopit? Velká kostka, malá kostka, velká kostka, taky žlutá, malá kostka, fialová. Dává tam zase velkou kostku žlutou. Aha, to je jako kdybych měl dál pokračovat v řadě. Já se podívám, jestli jsem to správně pochopil. Tak, Matýsek mě ukazuje velká, malá, velká, malá, velká, malá, žlutá, fialová, velká. Aha, mám pravdu, ano. Takže máme střídat a dál pokračovat v řadě. Takže jak to mám udělat? Velký obdélník žlutý a za ním vždycky malý čtverec fialový. A takhle mám pokračovat v řadě a stále střídat. Takže už jsem to pochopil. Tak se podívám na první řádek, ale vlastně já jsem si nepřečetl tento zadání. Takže pokračuj v řadě, nakresli. Mhm, takže budu pokračovat v řadě a budu kreslit. Takže tady je žlutý obdelník, vemu si žlutou barvu, obtáhnu, tak teď už mám pastelku, obtáhnu žlutý obdelník a budu podkračovat v řadě fialovým čtvercem, ten se mi nějak nevede, vám bude lépe a zase žlutý obdelník, ten už tady nemám předkreslený, takže už sám, No, povedl. A fialový čtverec, žlutý obdelník, fialový čtverec. A takhle budete pokračovat až do konce řádku. Co budete střídat na druhém řádku? Červený trojúhelník, modrý kruh. Takže červený trojuhelník, modrý kruh, červený trojúhelník, modrý kruh a tak dále až do konce řádku. A co budete střídat? Na třetím řádku žlutý kruh, zelený čtverec. Žlutý kruh, zelený čtverec. Žlutý kruh, zelený čtverec až do konce řádku. Takže jsme si vysvětlili, co budete dělat v prvním cvičení a také jsme si vysvětlili nový obrázek Pokračuj v řadě.